Dorazil jsem na stanoviště maršrutek u stanice metra Didube a budu schánět maršrutku, co jsou tady ty dodávky úplně nacpaný sedačkama, tak budu schánět maršrutku, která jede do vesnice Ninocminda, která je prostě strašně daleko u arménských hranic a těžko říct, jestli tam něco přímého pojede. Tak jsem konečně po celodenním putování dorazil do vesnice Ninocminda. Moc tady se mnou nepočítali, myslím, že v zimě ani hosty tady v tom hotelu neubytovávají a je to úplně promrzlá místnost. Sice začaly topit trošku, ale myslím, že se mi konečně budou hodit všechny ty polárnické věci, které sebou tahám prvních 14 dní úplně zbytečně, ale co mi udělalo radost, že jsem zapnul televizi a v ní byla moje oblíbená válka skladů. Hned ráno jsem se vypravil do 10 kilometrů vzdálené vesnice Gorelovka. Je to nejposvátnější místo pro ruskou sektu duchaborců, kterou jsem vyhnal v roce 1841. Odmítali pravoslavné chrámy, popy, ikony a co bylo nejhorší, byli pacifisté a neposlouchali cara. Do dneška věří, že v každém z nich přebývá Bůh a místo Bible mají písně. Duchaborci byli strašně milí, pohostili mě domácí zavařeninou, čajem, zákuskama, sýrem domácím, ale ukázalo se, že nejbližší možný obřad bude až za 4 dny, tak se teď vrátím 300 km do Tbilisi a budu něco fotit tam. Извините, горе маршрутка. Извините, горе маршrutka. Dneska mám volno, tak jsem si udělal výlet do městečka Gory, kde se nachází rodný dům a muzeum Josefa Vissarionoviče Stalina, jednoho z nejhorších diktátorů všech dob. Místní nedají na svého nejslavnějšího rodáka dopustit. Považují ho za hrdinu, který porazil fašistické Německo a vyhrál 2. světovou válku. Já sám si pamatuju ze začátku 90. let ještě večírky, kdy se připíjelo na vlast, na rodinu a pokaždé samo sebou je na Stalina. Muzeum se nesnaží o pravdivé zobrazení Stalina, ale je oslavou jeho kultu osobnosti. Poznáte ho jako romantického mladého revolucionáře i jako geniálního vojenského stratega v období Velké vlastenecké války. Nikde ani slovo o hladomoru na Ukrajině, ani o milionech vězňů Gulagu. A tady je jedna celá místnost věnovaná posmrtné masce Stalina. Nepřipadám si jako v muzeu, ale ve svatyni komunistického boha. V této místnosti jsou vystaveny dary, které obdržel Stalin od předních světových státníků té doby, jako třeba od Mao Tse-tunga. Ale ve vitríně za mnou je Bůh ví proč talíř, který poslali k 70 Stalinovi vojáci z Mariánských Lázní. Po několika dnech jsem se vrátil zpátky do vesnice Gorelovka a místní učitelka Rajza Astafurová mě vzala do nejposvátnějších míst pro duchaborce. My сейчас находимся в Сиротском. Это наш дом, где духоборы молятся. Но он был построен, когда духобор сослали в 1841 году. Duchaborci si udrželi svoji víru i tradice i v temných dobách Sovětského svazu. В принципе, все работали в колхозе. Тогда было важно, чтобы работали в колхозе. А что они занимались в личное время? В основном ходили старые пенсионеры. Так, им уже умирать их не трогали. Před půlnocí jsme se s Rajzou a jejím mužem Vasilem vydali mrazivou nocí do sirotčince na sváteční modlitby. Když jsme otevřeli dveře, vypadalo to, že jsme se odstli ve staré ruské pohádce. Kvůli takovým chvílím stojí za to cestovat. Stejně jako za komunistů chodí na modlitby hlavně starší ženy. Mnoho duchaborců se totiž vystěhovalo do Ruska a další se chystají. Není daleko den, kdy sirotčí dům osiří na dobro. Včerejší noční modlení u duchaborců byl naprosto fantastický zážitek. Bylo to jako kdybych se přenesl několik set let zpátky v čase. Ale ráno mi slíbil Vasil, že mě hodí do nejbližšího městečka na maršrutku, která jde do Tbilisi, ale tu svoji starou ladu prostě nenastartoval. Takže já tady teď už asi hodinu stopuju na silnici, kde skoro nic nejezdí a doufám, že tu nezmrznu.
Poslední den ve Tbilisi jsem se vypravil na tržiště dezertérů, které získalo své jméno před 100 lety během rusko-gruzínské války, když sem zběhlí vojáci chodili prodávat své zbraně. Teď jsem tady koupil místní specialitu, jmenuje se to čurčela, je to sladkost a vyrábí se to tak, že se oříšky navléknou na provázek a potom se ponoří do vinného moštu, který je zauštěný moukou. Vznikne z toho takováhle skvělá dobrota. To by měli lidi žijící zdravě a radost. Neobsahuje to totiž vůbec žádný přidaný cukr. A je to strašně dobrý. V nejodlehlejším koutě tržiště jsem objevil stánek, kam se chodí zahřívat trhovci. Nalévá se silná domácí pálenka čača, červené víno a stakany se zakusují nakládanou zeleninou. Vše jsem ochutnal, ale rychlé tempo zahřívání trhovců jsem dlouho nevydržel a vydal jsem se zbalit na další cestu. Хорошее víno. Dorazil jsem do vesnice Dujsi, v údolí Pankisi. Zdejší údolí nemá moc dobrou pověst. Žijí tady totiž etničtí Čečeni a v posledních letech mnoho z nich odešlo bojovat za islámský stát do Iráku nebo Sýrie. Dokonce jeden z velitelů islámského státu, Omar Šíšáný, pochází ze sousední vesnice. Jsou tady strašně krásné kamenné zítky. Ty domy nevypadají moc moderně, ale občas jsou bohatě vevnitř vybaven. Takový je i dům Chatuny Margošvili, který jsem si pronajal. V duchu tradiční čečenské pohostinnosti se mě Chatuna snaží každý den ujít k smrti. A to je asi tak jediné nebezpečí, které v Pankisi hrozí. V Dujsi jsou dvě mešity. Jedna stará, tradiční a druhá nová, postavená z peněz Saúdské Arábie, kam chodí především mladí a místní říkají salafistická nebo vahabistická, což jsou velice fundamentální směry islámu. V domku za mnou vedle staré mešity se před hlavní páteční modlitbou scházejí ženy k obřadu zvanému zikr nebo dhikr. Věří, že během tance a zpívání dochází k jejich přímému spojení s Bohem. Tohle je úplný sen fotografa, protože prakticky všechny ženy dělají, jako kdybych tu nebyl, takže se bude úplně skvěle fotit. Je docela smutný, že na ten obřad přišlo jenom 8 babiček, nejsou tam žádný mladý ženy a až jednou tady ty babičky zemřou, tak ten rituál se úplně ztratí ze světa.